Kámo, týpeček tady v chatu. Můj praděda se nekvalnul v prvním kole, tak šel rovnou do PC. Já si Minecraft si dal taky 5,5 ročních pauz a pořád grindí. No jo, ale ty už se jako sedí na Twitchi, jako má to, má pohodičku, má extrémně relax. Jenom směje Sugar Danny na Twitchi a chilluje. No tak jakoby, hele, ale teď je otázka, vole, oznámil Pedro vícekrát konec, anebo, nebo Nejfake oznámil vícekrát odhalení. Ty vole, já čekám na zaříkávač LG 8, držovu. Já si pamatuju, ty vole, jak byla plná lucerna na to první odhalení, a bude, co ti jebe. Já jsem tam byl, no. Jestli se někdy bude v budoucnu sundám masku, tak to prostě neudělám takhle, protože reálně prostě na tom nechci jakkoliv rageovat, nebo co, aj prostě mám jenom z osobních důvodů, takže když pak na to přišlo, tak jsem si prostě sundal na streamu z Dark Souls 2, kde bylo asi 2,5 lidí. A on se tam doslova ani neodhalil, on zhasl světla, sundal masku a nešel vidět stejně. Takže on se doslova ani neukázal. Popiš mi ten lore. Ty vole, byla plná lucerna. My jsme tam s Peťanem, si pamatuju ještě. A něco tam říká, ale já už ani nevím, ty vole, co. No a pak zhasl světla ke konci, že už se jako odhalí. Asi na 5 vteřin sundal masku. Viděl si siluetu nebo něco a pak se rozsvítilo. Oni chytaj, bacha, oni chytaj. Chytaj hodně, no. To je vše. Mně se líbí, jak prostě Nejfake má slogan, ty vole. Prostě není důležitá tvář, ale důležitá je myšlenka a názor. A Melikar. No tak jsem tam byl, něco říkal, vůbec nevím co, to si nepamatuju. A ten ksík nakonec nebyl. On měl dvě lucerny. To bylo, on naplnil lucernu, potom skončil a pak přišla jakoby druhá vlna. Kéž by naplnil mě. Že naplnil dvakrát lucernu. Hele, to je poslední song a reálně neznám ani jednoho a prostě tady jsou nějaký černoši před benzínkou a rapujou. Tak, jdeme na druhý win. Ježíš, Lost Temple, ne. Není důležitá tvář, ale milková sledovanost, ty vole, vy si s toho uděláte prdel, ale kolik z vás má vytetovaný pera z pera Astra kvůli němu? Ty, takový specifický dis prostě. Kamu, to je tak specifický dis, že si říkáš, to na nikoho nemůže mířit a teď prostě ta Vanessa se rozbrečela v tom chatu a říká, ve 12 to byl ale dobrý nápad. To se vám Melikar řekl na streamu pro 2K lidi, že to má domů 5 minut a těší se na Coitus po festivalu. Kámo, Melikar. V Praze, píše na Discord společnej všech lidí ze stream squadu. Jdu spát sem na hotelu. V Brně, jdu spát sem na hotelu. V Ostravě. Jdu spát. Já prostě normálně, on tam prostě flexnul, ty vole. Do té skupiny streamerů, kde vyloženě snad každej, ty vole, má teďko holku. Tak stejně tam prostě dropnul. Já jsem na tu Discord skupinu poslal tu after sex fotku a někdo ji líknul. Někdo ji líknul, ty vole. Co ti jebe, no já to nebyl. Já se tam ležím po sexu prostě vyčilovanej, v červeném světle a nějaký líknul. To byl nějaký checkloudův mod, protože já se vsadím, že do toho Discordu mělo podle mě přístup každý z checkloudových modů. Každý nement, no. Co znamená tak zhruba 20% všech českých diváků na Twitchi. Eva Farna boky jako skříň. OK, a zpívá to AI? HiZet AI asi. Dělám si každý song, co je populární, co někdy byl populární v Česku. HiZet AI, boom, slepne to tam. Instantně můžu spamovat. To byl poslední song chat, teď budeme všichni poslouchat absolutní ticho a dívat se do temných monitorů, kde se bude odrážet naše tvář, která bude reflekovat bezcílnost našeho žití. Flav nám vyprávěl storku, jak se potkal s Evou Farnou, že pomáhal na nějaký hudební akci nebo něco. Já říkal, že je tlustá. A že tam stála nějaká větší paní
a že jí bylo líto, tak jí přinesl chlebíček na parkoviště. Ne, on použil slovo on použil regulérně slovo tlustá. Já vím, já se pamatuju tý talk show, já jsem si z něj dělal prdel právě. Já jsem nechtěl být hnusnej, tak říká, byla tam tlustá paní na parkovišti, bylo mi jí líto. Jo, tak to říkal, tak to říkal. On říká, já jsem nechtěl, mě... Má fakt ta Plzeň, prosím vás, svrná. Ten mega bowler. Já jsem si udělal příkaz vykřičník mafia, ať to... Jo, to přesně, ano, to přesně, příkaz ty vole vykřičník mafia využívají přesně lidi, kteří si přečtou, kteří píšou tyhle s... No. Ano. Ne, tak to musíš dávat timer, co 30 vteřin, jak to píše bot. To mě udělat. No, like jako třeba z mafie jednička s jedním HPčkem byla docela jednoduchá, tam jsem měl asi jenom 60 tripů za celou hru, teď už mafie dvojce, jako mám minimálně přes 2 kila. Tyba, to je málo 2 kila, to mi přijde furt úplně v pohodě. 2 kila, 180 bylo to s tím barákem, pak se mi... Nejhorší je, že tam vůbec nejsou savey, skoro během kapitol, takže ty vole, dokončíš misi, nabouráš potom cestě k Joeovi a jedeš od znova hezky. To je sračka, ty checkpointy tam jsou líp, ne, ve dvojce. Ty Magure měl si přes kilo? Ne, u první mafie jsem neměl přes kilo, ale nějakých 80. Takže mafie dvojku ti chybí poslední 2 kapitoly a máš jenom 200 ripů? No jako minimálně přes 200. Tak mi nepřijde tak těžký. Byli rychlí, těch 100 rypů bylo u toho baráku. To byly rychlí rypy, jo, že to hned resetuješ a jedeš. Čiže to nezní jas tak těžký, ne? To by se hledá. Ale reálně teď mě čeká jako skoro to nejhorší, ne? Takže jako viděl bych to tak přes 300 rypů v finále. Ty vole, to by podle mě to bych bolda. Od začátku tohle roku vychází furt tuna her, co je samozřejmě jako typický problém je, že to, jak populární na Twitchi jsou tak jako 2. Ano. To je stejný jako typečci, co říkají, a kurva, už jde točej dobrý filmy, a pak zjistíš, že chodí jenom na Marvel. A to je jakoby, a tím končí jejich rozhledy. Akorát to můžeš muset skipnout vězení, bohužel. Kvůli jako mlácení? Kvůli tomu O'Neillovi, tam je problém v tom, že tam u toho prvního fightu je skript, že on ti musí... Dát ráno. HP, jenže on ti dává tap hitem, takže ty hned umřeš. Já jsem to zkoušel hodinu, jestli to nejde obchcat a nešlo to. A jak to skipneš, dáš si save? No, musí skipnout celou kapitolu. Protože tam nejsou jakoby ty podkapitoly mise, že, na loading. Případně by si mohl udělat, že O'Neilla, že si tam dáš jiný mod, pak si ho dáš zpátky a pokračovat, taky nemůžeš udělat. Ale tam máš těch 5 melee fightů, no pak si ještě melee fighty užiješ stejně. A asi bych to mohl zkusit. To nezní jas tak těžký. Mě by to bavilo se na to dívat. Ať trpí někdo jiný. Jaroslave, dík za Prime a Rudy, dík za 9, Tomáš, dík za 11. Zase jako skvělý pocit každé udělané mise. Ale ten nejhorší na tom je ne to střílení, ale to ježdění. No právě, já si říkám, ty vole, jak moc jako to ovlivní to, že umíš dobře řídit? No, ty vole, tam je problém, já se třeba s Empire Bay vůbec nevyznám. Ani po 150 hodinách, mi to město přijde monotématicky. Ale já, jakoby já... Já umím dobře řídit v té druhé mafii už, já jsem to naučil mistrovsky. Ale někdy tě sere, prostě jak tě ten chat naviguje na ty místa. Ale tak to je o orientaci, to není o tom, jak dobře umíš řídit. Jo, je to orientaci, a tu já nemám, no. Ten Derek bude bomba bez saveu, no, ty vole, to mě čeká teď. Teď mě čeká ujíždění před policií, potom i manželovi, to by nemusela být taková hrůza. Derek bude jako šílený. Pera Dastra už nějak dokončíme, ty už nějak doklepeme. Tam jako oni tě klidně střelí v tomhle modu i z kadru, i když jsi schovaný. Co? Jo, klidně úplně, protože ty jdeš lépe vidět jakoby v tomhle modu, když jsi schovaný. Kamo, jako kurva, takže ty máš jako 1 HP, ale můžou tě zastřelit i v kadru. Jo, nikdy jo, když jsi dobře schovaný a jenom ti trčí milimetr, tak tě sejmu hned. Nebo jenom vykukneš a pém, oni mají štílený. Kámo, já mám stream snipera. Dobrý. Myslím, by to mohlo být nice jako chat, taková příjemná challenge, který se určitě nenaseru, ne chat? Ty pičo, já mám nervy jako kokot. Dostala vypne se jim po 2 hodinách. Jo, ten nervy mám jako kokot. No, Derek bude fakt srandička, to mi dělá, ten Derek mi dělá problémy na těžkou obtížnost normálně, s full HPčkama.
Ale Perasperi a Dastri už se nějak nebojí. Myslím, že to byl dobrý content, Vojto, a pak hned máš i první mafii s jedním HPčkem k dispozici. A co je Derek Fight, jak se prokesne, že utopil tvýho fotra? Já. On háže ty molotovy, že jo? On háže ty molotovy, no. No ale ty můžeš jít přece po těch schodech, otevřít ty jeho dveře a jít vrchem rovnou na něj, ne? Jo. A tam jako je ještě jedna obchcávačka, nebudu. Tam je obchcávačka, ještě než jdeš zabít Tommyho Angela. Tak je tak, že když vyděláš těch 27 500, kolik to je, a přijdeš k Joeovi, tak to skipne zabití Dereka i Tommyho Angela a jedeš rovnou hledat Joea. Aha. Ale tam jsou savey hodně, no. Je to finta, ale tu dělat nebudu, no. Inferedík ze 2 kila. A stejně vydělávat těch 27 000, aniž by si sebral ty peníze Derekovi, je bolest. No, to je, no. A ještě tady nevíš ani, nevidíš na mapě ty obchody, kde jsou? Takže to bude ještě bolestivější. Asi dole, kurva. Nestačilo ti Jimmyho DLC? Tam od Jimmyho DLC, já jsem fakt myslel, že to nebudu hrát, jsem mi vždycky skipoval ty DLC. Ten rok jsem hrál všechny 3 a bylo to totální utrpení, ale lidi na to pokaždý byli a strašně u toho chcípali smíky. Já jsem dohrál jenom toho Joe a ty ostatní nikdy. Kámo, já jsem dohrál obě dvě, ty Jimmyho a ty píčové. A já jsem, dohrál jsem ještě jednou, který končí v takový ty zasněžený oblasti, ne, tam to začíná. Zasněžená oblast je, když jedeš za Joea, no, tam vymlátí. Jo, tam jedeš za Joea, no. Tam jedeš pak tam po tom ledu. V nějaký vile. No, vila končí, na vile je pomsta, tam končíš tím, že rozstřílíš to. Tam končíš Jimmyho, tím končí jeho pomsta. No však ale tou cestou, Radsku, jak jdeš k Tommymu, tak nemusíš jít k tom Angelovi, ale rovnou vidíš 27 500, zazvoníš na Joea a už je cutscena jako hledat. Víš? Ale včera ty mise, oh můj bože, 3 kapitoly za 5 hodin. A ten mod funguje na remaster nebo na klasiku? Na klasik. Jo, je dobře. Ta klasika mi běží líp. S tím remasterem mám furt problémy. Tam je taky pár problémů, tam si musíš přenastavit physics, NVIDIA control panel akorát na CPUčko. Jo, mám to dělat tu sračku, ty vole, to no, s těma policajtama na začátku, ta mafie. No to je zase spřažení, ty vole, v procesu. A je to fojde, jestli nastavíš jednou a dobrý. Nemůže to být horší než Harry Potter a Phoenixu v řád, vole, co jsem prostě rozjížděl na PC. A tam musíš dát v nastavení monitoru, že to chceš, ty vole, přes NVIDIA panel dát na 600 FPS. Aby si měl 30. Já jsem to hrál přes Windows emulátor, Windows XP emulátor, ani tak. Cože, slyšel jsem emulátor, Hanis už ti píše, volej, jsi kokot. Majte, už ti doporučil, on mi doporučil Virtual PC doslova. Cože? Vyjel přes Virtual PC, že tam zapneš fejkovej Windows XP a přes to jedeš. Tak to je PC, jak to je v pohodě. Kdyby to bylo na konzoli. Ne, to je PCčko. Gucci gang. Hele, já se musím podívat, co mi poslal Mad Monk. Prej má nějaký nový banner na madmonk.gg/agrelus, kdyby si někdo chtěl objednat. Hail to the king, baby. Tik. Co to zase je? Kamu, já volám Michalovi, já nemám buchtí, ty vole, slyšet jména. A zjistím, kdo je zodpovědný. Jak tam dali aj ten animovaný rap diss emotikon? Nemůžeme se dočkat tohle collab alba fr no cap. To je konec. Ty vole, Michal, hele, já musím říct, že Michal, když byl teďko měsíc mimo Mad Monk se svým novým dítětem, tak mi vůbec nechyběl. Jo, vůbec mi to nechyběl, mi prostě, reálně tam klidně mohl zůstat ještě další měsíc.